Je 21.05, ve 20.38 jsem se rozhodl, že pojedu fotit. Máme půlku května a objevuje se nám tady dost neobvyklý jev pro tady ten měsíc, a to je polární záře. Já jsem měl teďko telefonát od kamaráda ze Skotska, zprávu z Čech a dokonce jim manželka mi říkala, že právě teďko četla, že by tady měla být silná polární záře. To mi samozřejmě nenechalo chladným, já jsem si zkontroloval svoje aplikace a opravdu 7,3, já jsem tady to číslo nikdy neviděl. A jak říkám, je pátek večer, a já teďko pojedu fotit. Dokonce nejedu sám, protože i má žena chce vidět polární záři, protože ji v životě neviděla. Já ji nikdy neviděl v Dartmooru a proto právě teďko vyrážíme za dalším dobrodružstvím. Tak pojďte se mnou. Ještě jednou krásný dobrý večer z Dartmooru. Po hodině a půl jsme se dostali na místo, kde dneska budu fotit. A to místo se nazývá Nance Farm. Já jsem tady už asi dvakrát, myslím, že možná i třikrát fotil. Vím, že jsem tady fotil jednu mléčnou dráhu. Tak teďko chci fotit pro změnu, jak už jsem se na začátku videa zmínil, polární záři. Tak já jsem tady udělal pár takových testovacích snímků, protože okem já ji nevidím momentálně, ale když to tam vytáhnu na 30 vteřin ISO 800, tak je vidět, že tam jsou takový ty fialovo-zelený barvy, což je velice pěkný. Co mám menší problém je, že tu farmu prostě nedokážu nasvítit, tak já teď fotím takovou siluetku a uvidíme, jestli ta polární záře bude hodně ve vysoké intenzitě a potom mi třeba i nasvítí tu farmu a já uvidím úplně všechno krásně i mým lidským okem. Tak já teďko vidím, jak se to tam krásně zelená. Bude to zajímavý video, uvidíme, jak se mi ho podaří nafilmovat, jenom přece jsme uprostřed noci, tak ale vydržte, třeba se dočkám nějaký pěkný fotky dneska. Thank you.
jsem si tady teďko chvilku hrál, nasvicoval jsem ten barák čelovkou, tak uvidíme, jak ty fotky nakonec dopadnou. Ale musím říct, že v jeden okamžik ta polární záře byla dost silná a já jsem to měl nasvícený celý ten barák a všechno vlastně kolem, tak možná použiju tady ten snímek. Uvidíme, až přijdu domů. Tak ale než se s vámi ještě dneska rozloučím, tak já bych vám chtěl říct, že já zítra odjíždím na můj velký výlet, 5 týdnů, budu pryč, jedu na Faerské ostrovy a na Island. Chtěl bych si vzít počítač, takže by měly epizody vycházet normálně, ještě uvidíme. Takže pokud vás zajímají tady ty dva kouty Evropy, tak určitě se naleďte v příštím měsíci na můj kanál a já věřím, že se vám ty epizody budou líbit. Tak tohle to, ale už je pro dnešek všechno. Já vám opět poděkuji za shlédnutí dnešní epizody a zase někdy ahoj!